Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa a v dnešním videu tady máme druhý díl ze série Mapa a je, takže a je, ano, přesně tak. Druhý díl ze série Mapa a je. A dneska tady máme další parkour mapu, jako minule, takže jo, víte, jak mě moc parkour jde, takže asi jdeme na to. Takže trénink parkour, tak tam jdu. Hele. Level 1, unblock. Mám mít adventure. Se to zkontroluju. Ne, mám přežití. No to je jedno. Takže jdem. Aha, trénink parkour level 2. To je pro nubíky, ne tohle stále. Tak já jsem nubík, že jo, takže pro mě to je jak dělaný. Jo, další. Tak já to skočím rovnou tamhle, ne? Pokud to jde, ne, nejde. No to je jedno. Ať nás to pro nubíky, heli. Jup. To je jedno, trénink parkour už nechcem. Nechci trénink parkour už. Hello, já už nechci trénink. Já jdu zpátky. No, tady takhle skočím. Nice. Tak jdem. Tu, wet. Proč je tu voda? No, to je jedno. Trénink parkour máme za sebou, jakože mirror parkour. O kurka. No nic, jdem se na to podívat. Wait. Tam nejdu, já se bojím, že to zkazím a jdeme na ten normální parkour. Jo, což je tady. Herco. Wow. Oh. To je gutý. You a block win. Okay. A zase se mi laguje obrazovka. A to bych přišel i... What? No, to je no. Noob button. Survival button. Need help. Dobře, takže já level 1 Freeze Night. OK. Proč se mi lakuje obrazovka zrovna při parku? Tak to nechápu. Počkej, já to vyzkouším. Jo, vidíte? Prostě mi se to nechce otáčet. Nevím, jestli to Minecraftu nebo telefonem, ale... Nebo prostě mým zařízením, není to telefon, ale... A už je to v pohodě, tak já nevím. Se laguje Minecraft asi. A to vypadá mega gutě, to mě baví tohle. Hlína, to je malá plína. Here, dobře, jdem sem. Build? Here, jo. Nice. No a co teď? Teďka tady mám jako vylezat nebo co? Jo, teďka tady asi mám vylezat po žebříku. Nebo já jsem fakt jelito a nevím, co mám dělat. Což jsem jelito. Jo. Plína. Já mám skočit sem. Nebo sem. Celý to takhle krásně učurat a jít sem. Já boj. Tak, ne. Takhle. Hop. Deník Podrajs, dobrý den.
se teď jo tamhle, no tak to bude velký špatný. No, nevadí, to nikdo neviděl. Já jsem říkal, že jsem úplně profesionál na pár. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože já se na to fakt už můžu vyset. No, to je jedno. Hlavně je, že prostě jdu. Takže... No, to já teda bez žebříku. A teď kudy, jo, teď tudy. Hele, tunel. Aha, to můžu jít tudy. A nebo jít tudy. Tak zkusíme tohle, víte co? A tohle podle mě je lehčí cesta. Jestli ji dám, tak pro vás půjdu tou těžší. Protože ta lehká je fakt není lehká vlastně vůbec. Jsem nechtěl říct. A to nechápu, jo? Že se můžeš prostě slidnout k vodě. No tak já to udělám takhle. To je dobrá očiurávka. Myslíte, že to tady je schválně, nebo... Aha, takže... Já bych stejně musel jít tudy. No to je jedno. Hlavně nesmím spadnout. Jestli spadnu, tak já to nebudu dělat celý od znova. To nebože. Ne, takhle ne. Takhle. Já se strašně bojím. Dobrý. Jestli spadnu. Dobrý. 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 Juj. Hlína. Co mám dělat s hlínou? Jde do vody. Nice. Back to parkour. No, mám hlínu. No a co s tím mám dělat? Monument, počkej. Level 6. Jo, level. Nice. Dobrý. A až to, tak se to otevřeš. Lidi, tohle to asi bude hodně dlouhý video, protože mě to fakt baví. Jdeme na 2. Level 2. No tak já jsem taky dobře. Na 2 jsem chtěl. Nice. OK. To nevypadá dobře. Mám jít kudy? Mám jít tudy? A asi přes houbičky. Tak. Takže takhle. Hop. Hop. Tohle video do to celý nedoděláme, takže možná to bude kratší, možná to bude na 2 poloviny, ale já to chci dodělat prostě. Hop. Ale ne. Tohle já nesnáším. Proto mi to vůbec nejde. No. Počkej, možná tady jsou záchrany. Lidi. Jo. Buď to tady týpek nedomyslel, anebo to tady je schválně. Takže jdem. Proč se tak stmavuje obrazovka? Doufám, že vám to nevadí. No pane bože, to nejde skočit. Když tak si dám větší jas. Hop. Jo. Lepší, takže... A jo, ale více to laguje. Tak já ho zase zmenším. Asi nějak sem. Dobrý. Hop. Tak. Kamo. A nebo. Pane bože, to jsou laky. Tak, hihi. Aha. Bum. Bum, hihi.
hotovo. To mám pořešený. Ale baví mě to. Jo, trošku podvádím, ale tak vy s tím nic neuděláte. Hop. No hele, teď to někdo spravil, já to nebyl. Ne, co je tohle zas? Yes. Come on, tada, já jsem furt skrčenej. No. Nie. Zhníje. Nice. Dobrý. Hop. Pojď. To dám. Yes. Moment. Nice. Jo. Houba. Ne. Dobrý, já jsem netrefil do 4blokový vody. Moment, já mám červený houbový blok. Ne. Já nevím, kde je blok houby. Nevím, to je někde tady nebo... Kde je kurňa? To je tady. No tak teď to nenajdem, no. No nevadí teda, no. Všechno napíšem. Ok. Čer. V. Ne. Ou. By. Jo, já jsem taky dobrý inteligent. Nic. Ach jo. Co to je? No tak tam dáme tuhle houbu. Tak. No dobrý, hotovo. Takže jdeme dál, ale tam to byl fakt tady fail. Jdeme na level 3. Jsme prošli. Ne. No ale aspoň dobrý, že skáčem po glowstonech, protože v minulém videu jsme vůbec nic neviděli. Op, tak teď se skrčím, ne, neskrčím, protože já tady budu padat. Nice. Tohle je jednoduchý. To udělám takhle. Teď půjdeme sem nahoru, že jo. Tohle tady bude moment buď to glowstone, anebo vlna. Nebo červený blok, což... Dobrý. Tady je to... What? Je to co jako... Nevím, ne. Hop, ne, stůj. Dobrý, tam je zajít tady. Ne, to zkoušet nebudu. Hop, takový lak, to jsem ještě nikdy... Plus to je Mars, nebo co? Já vůbec nevím, to je asi slunce. Ale tohle to já nedávám, pane. Dámo a pane. Nice. Já skáču po žebříku, no má jak Spiderman. Nebudu skákat, ne. Fakt skvělí lidi tohle. No.
Dáme si luminu ifist. Kámo, no, luminu ifist. Zavínač is. Dáme třeba jom. Jum. Bamicka. Boost. Dáme si ho. Ne. Dividak. Nice. A dáme si mezera. A dáme si třeba jaký? Třeba 6. Tak. Jabo. Yep. Nice. Tak jednoduché všechno. Yep. Kdo to dělá takové jednoduché, teď je to hrozně jednoduché. No. Yep. OK, tak tady není stěna. Tak si to zkrátíme třeba tudy. Ne, neskrátíme, protože tam byl blok. Hop. Všude. Tak. Bzz. Bum. Tady. Bum. To proč ty jsou tam ty hnusný, mrňavý sviníky? No to je v podstatě, že jo, my jsme nezastavitelní. Tak skočíme tamhle. Neskočíme, že jo, Mars se zavází. Počkej, jak to nejvíc občůrat? Jo, možná bych tohle mohl pojmenovat občůrává mapy, že jo? Bim. Tak, ne. Jdeme zpátky, protože já chci jít sem. Nice. A jdeme tak. Aha, tam je nade blok. Jak to jdeme tady? Nice. Teďka si skočíme takhle. Dobrý, a kam mám dojít? Hop, ježišmarja. Marionit. Oh. Boj. Kam mám jít? No, tady jsem vylez, teďka co? Hop. Dobrý, no. Ještě jednou spadnu a jsem mrtvice. Ne, nespadnu, protože mám... Ují. No. Teďka skočíme. A hele, tamhle, aha, hopla. Ne, to kdo neviděl. Skočíme na ten třetí. Skočíme si na tu planetu, skočíme si tamhle na ten, ne, neskočíme, protože jsem to málem nedal. No, dobrý. Skvělý. Hop. Happy. Tohle mě baví náhodou, takhle s jump boostem. To skočil. No nic, no. Já přeskočil. Dobrý, tak budu skákat. Normálně už. Hop, dobrý. Žups. Nice. Žubrienka. Co je to žubrienka? No, dámy a pánové, pokud to ještě nevíte, tak žubrienka, na kolik to máme vlastně? Jo, asi tak na 26 hodin. Ale proč já to nedělám vlastně takhle? No,
asi proto, protože to je složitější a já tady mám chcípnout, než udělat tohle. Ne, než udělat tohle a tohle. Asi jo, no, já udělám tohle a zase skočíme si semka a teď skočíme nemers. Ne, neskočíme, protože natáčíme 20 minut. A já jsem já tohle pojmenuju hrajeme map je 2, takže nebo hraju mapa a je takhle. Ne, já se prostě chci zabít. Takže já se chci zabít. Hop. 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 Takže já vylezu úplně nahoru. Počkej, vyskočím až na tu planetu. Sakra. Ale udělám. Je vylez, ale doskočím až tady na ten. Haha. Jo, tak se... A nebo uděláme jednoduchou věc. Určitě vás už nebaví, jak tady stepuju u tohohle z toho, takže si dojdu sem. A teďka nesmím podvádět, takže já si akorát z kreativu vezmu mko. Nesmím podvádět, takže si dám tohle přežití. Jo, přežití, pokračovat. Během si mlíka. Dám tohle, hele, černá vlna. Ne, pojď ke mně, pojď. Černá vlna, dobrý, nice. No a teďka mám vkočit. Asi na zem. Já tady nic nevidím. Jo, tamhle, tak. Dobrý. Jsem tu. Kde jsou moments? Tam jsou. Běžím. Nevadí. Kde je level 3? To je level 10, takže tady je level 3. Vezmeme si černou vlnu, protože mám někde tady. Bum. Nice. Bum. A jdeme na level 1. Protože já miluji level 1. Tak a jdeme zase zpátky na level 4. To jsem se jenom vodičku, jenom protože prostě tak. A level 4 je zde. Jdem na level 4. No tady taky bude to je jen. Ježíš, tady jsou dveře, tak jdem tudy. Nejdem tudy. Ne, tudy. Tak jdem tudy. Tak jdem kudy. Takže jdem tudy. Ne, tak jdem tudy. Já vezmu jungle dřevo, tak jen. Hop. To si ne. Takhle dveře si otevřem. Neskočíme, hele, já to udělám takhle. Hop. Dveře si otevřem. Čekat. Hele, sleduj. Nice. Tady si otevřem, děkuji mapa. A vůbec to udělám takhle. Hop. Tak. A teď obskok dveřivý. To zase nefunguje obrazovka. No. Ale uděláme tenhle level a už jako na to nemám nervy, takže akorát si tam přidám intro, tak to bude mít o minutu. Ani ne, bude po 20 sekund víc. Obskok. Ty, já ten zapiju. Já tu obrazovku rozmrdám. Ten Minecraft odinstaluju a budu dělat jenom z pixelů, který mimochodem asi přestanu natáčet, protože mě to nebaví. Ale hraju ho jinak. Je to dobrá hra, určitě všichni stahujte. Máte ho dole v popisku, takže běžte a stáhni si ho. Protože tohle jsi ještě neviděl. Je to nejlepší hra na světě. A uděláme znovu obskok? Ne, neuděláme. A lidi,
já myslím, že to tady můžeme ukončit. A zatím... Pua.